Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude takový hol video. A bude teda video, co jsem dostala pod stromeček. O to video jste si psali, takže já ho určitě jako natočím, není problém. To se opět říkám, není to, že bych se chlubila, ale prostě jste si o to psali. A já na takový videa taky ráda koukám, že vždycky získám aspoň inspiraci třeba, co by se mi líbilo, nebo co by se mohlo líbit někomu jinému, komu bych mohla dávat dárek. Takže tak a můžeme se do toho teda pustit, já začnu dárkama od Toma. A od něj jsem dostala tady tu nádhernou paletku, je od značky Naraz, o který jsem nikdy teda neslyšela. Našla jsem tu paletku na Parfums, je za super cenu a je úplně nádherná, má takový neutrální odstíny. A já vám ukážu. Fakt nádherná a uvidíme, jestli bude dobrá, určitě jo, co jsem takhle jako zkoušela zatím třeba, tak takhle vypadá. Fakt přirozený odstíny, hrozně pěkný balení, jo, vypadá to jak paletka od Zoe Vi, jo, za minimální cenu, protože fakt je skvělá, co takhle, zatím se na ní koukám, takže už se těším, jestli si začnu líčit pořádně. A zatím pigmentace se zdá být docela dobrá, já jsem to ještě neskoušela všechno, to plánuju až ve videu přímo jenom o té paletce, takže to bude až v dalším videu nějakým. No a nejlepší dárek, co jsem od něj teda dostala, je stativ. Takhle vypadá, abych to nesundávala, takže to je takovejhle stativ, to je, jo, dá se to prostě vytahovat na všechny strany, já mám z toho samozřejmě ohromnou radost, protože můžu konečně točit pořádně. Že to nemusím pokládat na nějaký debilní krabice, vždycky si tam něco nosit, tady to jenom prostě postavím a to vyjdem, nahnu to a můžu točit, co? Nechtový tutoriály. Takže se mi bude líp točit něco takového a bude to úplně boží, mám z toho fakt hroznou radost, toho stativu. Tak jo. A pak jsem dostala od jeho mámy, jsem dostala takhle sadu, takovou koupelovou jakože. Tady to je pěna do koupele od Palmolive. Je to z vůní nějaký olivy, nebo co? A voní to úplně božsky. Oh, úplně nádherně, miluju sprcháče nebo takovýhle věci od Palmolive. A tady to voní úplně stejně jako ten třešňový květ, taky od Palmolive. Nevím, proč to teda voní stejně, ale tu voní naprosto zbožňuju, takže tady v tom se bude krásně koupat. Takže to nádherně voní, to je skvělý. A pak tady je mýdlo na ruce, taky to voní. A taky úžasně voní, takže to je stejný. A pak ještě takovouhle malou krásnou svíčku s takovým vyřezávanýma růžičkama, fakt krásná. Nevím, jestli to vidět. To je moc pěkná, tu si vystavím. Jo, ještě na ten stativ jsem, tam byla takováhle krásná taška. Ale mi se to vyjde za skříň, ten stativ. Takže to do tašky strkat nebudu. No a teď už dárky od rodičů. Já začnu teda kosmetikou a objednávala jsem si teda od Make Up Revolution. Chtěla jsem vyzkoušet něco a chtěla jsem nějakou paletku, kterou jako nemají úplně všichni, jako třeba takovou tu Iconic 2, 1 a 3, co já vím, jak se to jmenuje. Tak jsem si vzala tady tuhletu Hot Smoked. Je to takováhle paletka, má fakt nádherné barvičky. Já jsem právě chtěla něco barevnějšího zase a chtěla jsem v té paletě, aby tam byla jako nějaká záhybová barva, pak nějaká hnědá a černá. A ty ostatní už byly takový jako namátkový, takže tady všecko je a je tady i vlastně světlá barva pod obočí, což je super. A já o tom víc budu mluvit v samostatném videu, kde budu zkoušet teda všechny tady ty výrobky od Make Up Revolution. Další, co vám tady ukážu. Pak mám teda od nich dva laky, takovýhle. Jeden takovej fialovej, takovej plum, no, takovej úplně švestkovej, krásný. Ten, no ten se těším, že ho vyzkouším a tohle je od stínu Gravity Pulls You Through. Okay. A tady to je takový nádherný třpitkatý, má to úplně úžasný takový růžový fialový třpitky, takže já myslím, že půjde dohromady tady s tímhletím. A tohle je v odstínu Streetcar Desire. Takže ten je, a mají i pěkný krásný balení. Takový obyčejný, ale jako pěkný. A štětečky taky jsem koukala, že mají dobrý. Takže tam taky ukážu víc v tom videu, kde budu teda všechno zkoušet. Pak tu mám dvě rtěnky a jedna je taková fialovo-růžová, já takovou barvičku úplně zbožňuju. Je hodně podobná takový ty
01 od, ježiši, co to je, Gabriely Salvete, kterou úplně zbožňuji, to je moje nejoblíbenější rtěnka. A tohle je hodně podobný, jenom trošku, myslím, já teďka nevím, jestli je to fialovější nebo růžovější, nějak nevybavuju. Takže to vypadá takhle, to je fakt nádherná, na rtech asi bude pěkná. Voní, je, ta voní, krásně voní. A tady ta druhá je taková vínová, takhle nevypadá moc. A ta rtěnka, jako trošku jsem se jako zdisila, jak je hrozně tmavá. Ale zkoušela jsem ju a není tak pigmentová, jak jsem myslela, ale uvidím. Ještě vám ukážu v tom videu. A jo, od stíny. Tady ta růžovo-fialová je Enchant, nevím, jak se to čte. A tady to druhý je Fusion. Takže ty jsou taky moc pěkný. A na co se nejvíc těším tady z Team Makeup Revolution, je tady ten Ultra Aqua Brow Tint, takže je to barva taková na obočí a na to jsem strašně zvědavá, nikdy jsem to jakože neviděla u nikoho, takže třeba budu první, nevím, nebo jestli jsem hledala blbě. A je to takovýhle, já myslím, že ono je to asi tmavší, než jako to vypadá v té tubičce a tohle je odstín light, jo, takže ale pro blondýnky určitě bych jako neřekla, já myslím, že to bude mnohem tmavší, já jsem zkoušela na ruce a je to teda jako na problém linky, určitě bych neřekla, takže myslím, že dělají ještě světlejší odstín, ale nevím, jestli na jejich stránkách. Ale co jsem viděla nějaký video zahraniční, tak tam byla ještě nějaká odstín extra light nebo ultra light, já nevím. Tady to je light a moc light mi to nepřijde. Ale na to se fakt těším, jak se s tím bude kreslit. Na to jsem hodně zvědavá, takže hned zítra asi budu točit video tady z Makeup Revolution. Dál tady mám od mamky, mi nakoupila takovýhle masky na obličej. Jedna je taková nějaká supovací, antistresová. Vypadá to nějaká, jo, nějaká, ježiši, jak se to jmenuje, okurková. Takže takhle budu vypadat krásně. Jo. Další tady mám. Ta vypadá na nějaký pupínky. A je to nějaký vahno z aloe vera. Takže to bude taky zajímavý. Dneska musím nějakou vyzkoušet, to bahno mě docela zajímá. A tady to je nějaký fruit smoothie, takže to nevím, na co je přesně. Já si to pak musím ještě přečíst, tady je to ještě v českým. Oho, ovocné pohlazení, tady je to česky. Slupovací okurková maska a tady to je přírodní léčivá maska. O, tak na to jsem zvědala. Takže takovýhle tři masky, teda od Montaň. Junes, já nevím, co to čte, já nevím, co tam, za značku. Ale se ženu to je v Rossmanovi. No, pak to jsem si kupovala sama. Je tady ten sprcháč od Dermacol, který jsem se scháněla snad všude. Konečně jsem ho sehnala v DMku, protože jak nám zrušili to DMko na městě, tak já se do toho druhý moc jako nedostanu, tak jsem se tam podívala, měli ho tam. Takže ten, potom jsem nevčála, já miluju kávovou vůni, tohle je úplně úžasný. No. Krásně potom voníte. Skvělý, skvělý. A je to takový fakt hutný. Tak nádherně to voní. Úžasný. Takže z toho mám taky radost. No a mamka věděla, že jsem takový jako vtipálek. Teda vždycky, když jsem šla v obchodě, tak jsem si musela zkoušet elektrický kartáčky, jak to strašně lehtá. Hrozně jsem se tomu smála. I s taťkou jsme se tomu smáli. Takže nám obom pořídila kartáčky elektrický a já jsem na to byla vždycky strašně zvědavá, jak to funguje, nebo jaký je to pocit, jako musím říct, že to je strašně nezvyklý, pokud to je zvyklý. Já jsem zvykala si čistit zuby takovým tím Curaproxem, který je takový ten jako zdravotní, jo. Tak ten je úplně jako jemňučký, teď tady tohle to tady to jak zvuk to má jak vrtačka, předvedu. Takže je to taková jako trochu vrtačka, no, ale je to hodně hlučný. Ale jako dá se na to zvyknout, je to takový začátku jako nezvyk, to hrozně brní, celá hlava mě z toho brní. A tady to je ta levnější verze, jak dělají Oral-B, já nevím, co to vyrábí, tak tady to je značka Rossmana, takže to je levnější. A jako nevidím v tom asi rozdíl, já nevím, prostě elektrický kartáček, motá se to, motá, čistí to, vážně to čistí dobře zuby, mi tak přijde, no, teďka takový čistší, nevím, jak to fakt kroutí, a sranda, baví mě to s tím čistit teďka, fakt jo, takže ten je super. Pak mi mamka myslela na to, že já mám takový blbý malý místo v počítači, takže mi koupila přenosný hard disk,
1 tera. Takže tam se vejdou všechny moje videa, všechno, já nevím, filmy, seriály. Takže to bude super, je to takový těžší. Ale já jsem právě, jako jsem to zbala, jsem nevěděla, co to je. Já jsem to vlastně nikdy nevěděla, ten externí harddisk, takhle, ten přenosný. A říkala, co to je. Honka mi to teda vysvětlá, je bezva. Takže ten bude super, ten využiju. No a pak tu mám ještě takovou krásnou šálu, která mi půjde k bundě. Já mám červenou černou, spíš takovou černou s červeným zipem. Takže tahle mi k tomu úžasně půjde. Je krásně teploučka, úplně krásná a má takový fritříky na tom. Že to je úžasná. Ha, teploučka. Ještě tam mám jeden dárek, ale pro ten si musím zajít. Tak a poslední dáreček, který mi vybrala mamka, tak myslela na to, že mě často bolí hlava, tak myslela, že mi tohle pomůže. A je to chladící obličejová maska. Je to dost vtipný, když si to nasadím. A tak pro zasmátí, jo. Takže takhle to vypadá. Ježiš, to krásně chladí. Je to fakt hrozně příjemný. Musím říct, že mě to docela i pomohlo proti bolení hlavy. Já jsem teda, bohužel jsem si 4 den moc neužila a ani ty 3 dny předtím, protože jsem měla celou dobu migrénu, s tím bylo mi na zvracení, bylo mi fakt hrozně. Takže jsem se ten den moc neužila, já jsem neměla ani chuť na tu večeři pořádně. Takže to nebylo nic moc tento rok. Ale s Tomem jsem si pak Vánoce moc užila, to už mě hlava přišla naštěstí. Po 3 dny na prášcích, které mě vůbec nezabírali. No, tohle pomohlo, krásná relaxační maska, úžasná. Takže to je bezvadná. No a tohle je teda všecko, co jsem tenhle rok dostala. A mám fakt strašnou radost z těchto dárečků. Mám z těch paletek nejvíc, asi ze stativu, protože ten využiju každopádně. To bude takový dárek i pro vás, protože na mě konečně líp uvidíte. Jo, já to vždycky strkám takhle nějak na parapet, nebo to. Takhle jsem můžem podívat. Že to mám fakt strašnou radost, to mám s tím vlasem, asi musím umýt. No. Takže tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo a další video můžete asi čekat teda první dojmy z Makeup Revolution. No a já se s vámi zase loučím a v příštím videu, ahoj!